Les proti Voltonovi, padá čas, takže Les bude střílet. Podívej, trefuje to všichni sezóně. Lesová trojka nakonec padla. Možná to bylo až trošku na sílu hledání té pozice v loupoustu. No a druhá trojka vrací ho. Vypadá to, že zůstáváme v zónové obraně. No, Les trefuje svou třetí. No, zdálo se mi teď, že Matěj Burda navázal Les. Šafarčík ještě bojoval. Snažil se míč poslat na Kamila Švedlíka, ale hosté jedou 4-3. To je All-Star trojka od Nate Westa. No, West je dnes on fire. Podívej se na to.